Ahoj, já jsem Petr a dneska bych si s váma chtěl povykládat o tom, kde všude můžeme najít umělou inteligenci. Pokud bychom to chtěli vzít obšírně, potom je na to univerzální odpověď a to, že ji můžeme najít skutečně všude. Nedávno jsem viděl takovou zajímavou věc. Jednalo se o láhev na vodu, která v sobě měla určité množství tekutiny. Bylo to propojeno s mobilem a ta láhev na vodu podávala mobilu informace o tom, kolik tam té tekutiny je a kdy jste se z ní naposledy napili. Mobilní telefon to následně vyhodnocoval, no a pokud už jste se napili před nějakou dávnou dobou, tak vám řekl, hele, napij se. Jo, takže i takovéto věci můžete koupit a je samozřejmě na každém z vás, aby si srovnal, jestli to je vhodné, jestli skutečně už takhle necháme zasahovat do našich životů, nebo jestli naopak právě je něco takového potřebného. To je hlavní aktuálně pod pojmem umělá inteligence, jsou hluboké neuronové sítě. Taky se to označuje zkrátkou DNN, jako Deep Neural Networks. A moje specializace je zpracování obrazu, což je vlastně to, o čem se s váma budu bavit v těchto videích. Takže zpracování obrazu, to je to, čím já se zabývám, čím já se taky živím. I pokud se takto vymezíme jenom na ty hluboké neuronové sítě, které vám vysvětlím v některém z dalších videí, a na podobla zpracování obrazu nebo videí, tak i zde najdeme tolik aplikací v běžném životě, že tady budeme dneska skutečně dlouho. Zkusíme si to proto trochu rozdělit zase na nějaké další podúlohy. Takže jedna taková, která se řešila jako první, je klasifikace. Což znamená, že vy máte nějaký obrázek, který něco obsahuje, nějaký objekt. Takže může tady být třeba panáček a cílem z toho je dostat určitý výstupní vektor, který bude mít tolik položek, kolik vy máte vlastně zamýšlených tříd. Takže ta první pozice v tom vašem vektoru může třeba znamenat, že to je člověk, druhá pozice může znamenat, že to je nějaké zvíře, prostě to, co vy si nadefinujete. Je to čistě jenom na vás, tady může být auto a tak dále. Otázka je, kolik takových tříd je. Už jsem viděl i aplikace, které tady měly i 10 000 tříd. Běžně, pokud máme nějakou aplikaci, tak těch tříd použijeme třeba řádově desítky. Ale skutečně hluboké neuronové sítě umí tady mít i 10 000 tříd, přičem některé z nich se můžou prolínat. Takže tady, pokud bude oblečený člověk, tak nám to může říct člověk a současně nám to může dát nějakou třídu ještě, že to je třeba usměvavý člověk, že tam je triko a tak dále. A obvykle v tom výstupním vektoru máme hodnoty z intervalu 0 až 1, kde čím větší číslo, tím více to znamená, že je to ta daná třída. A na konci vždycky si vezmeme tu třídu nebo těch několik tříd, kde ta hodnota je nejvyšší. Tato klasifikace je často řešená třeba pro jeden objekt. Je skutečně problém, pokud tady budeme mít třeba nějaké objekty, které spolu nesouvisí, například člověka a budeme tady mít ještě, co bychom si dali, televizi, jo, tak by nám to tady muselo něco dávat současně. Obvykle, i když takové obrázky jsou v učícím datasetu, tak se to řeší trochu jinak a ta původní úloha byla zamýšlena jenom pro jeden objekt. K čemu je to dobré? U nás v práci často používáme nebo vyvíjíme právě takzvanou defektoskopii. Takže vy máte v nějaké fabrice linku, na které jedou takhle výrobky, je to nějaký pás, jo, takže takhle to jede a na něm jsou umístěné výrobky. Na nějaké pozici je tam umístěna taky kamera, která to snímá a vyhodnocuje, jestli je ten zjednodušeně řečeno výrobek třeba dobrý, nebo jestli ten výrobek špatný, jestli obsahuje nějakou vadu. A pokud ano, tak můžeme mít ještě rozpoznání, do které z těch konkrétních vad. No a pokud, nebo tady na konci je třídička a pokud je ten objekt špatně, tak se prostě vyhodí a jinak se použije. Takže to je takové typické použití klasifikace a myslím si, že aktuálně ty firmy obecně se musí soustředit právě na něco takového. Obzvláště pokud máte firmu, která potřebuje mít tu produkci kontrolovanou a produkuje 10 000 kusů třeba za minutu nebo za hodinu, tak jasné, že pokud by tam byl člověk, i když už jsem taky viděl firmu, která měla prostě velkou halu lidí a ti to kontrolovali manuálně. Problém je ten, že lidé jsou subjektivní.
Takže takový člověk vám může ten produkt zhodnotit nějak jeden den a následný den ten stejný produkt by zhodnotil nějak jinak. Přestože ano, my lidi si myslíme, jak objektivní jsme. Ne, není to úplně pravda. A druhý aspekt je taky ta rychlost. Takže toto je použití klasifikace v defektoskopii. Kde to dále můžeme vidět nebo použít, je třeba detekce nálady, jaká tam je. Takže předpokládejme, že na tom obrázku máme vždycky člověka a my budeme chtít udělat klasifikaci a říct, jestli ten člověk má dobrou náladu, takže se třeba usmívá, je tady nějaký smích, nebo ne, a tudíž je třeba smutný. Jo, taková nějaká jednoduchá aplikace, která si s váma potom na základě toho, co, jak vás vidí, může povídat. Nebo třeba detekce únavy řidiče v autě. Zase snímá vás to a klasifikuje to, jak moc jste unavení. Těch aplikací skutečně hodně. Takže to je historicky teda první taková aplikace, která se používala. Pokud bychom měli dál, tak se to potom dále začalo používat i v případě segmentace, která je z toho odvozena. V případě segmentace máte zase vstupní obráz, ale na výstupu už nemáte vektor, takže to je vstup, ale na výstupu máte zase obráz, kdy každý z těchto, ten obraz má stejné rozlišení, tady jsem to bohužel namaloval trochu hůř, to je váš výstup, a každý z těchto obrazových bodů, nazýváme to pixely, pokud bychom si to takhle rozdělili mřížkou, tak jeden takovýhle pixel, nejmenší obrazový bod, v tom obsahuje zase právě ten náš vektor, který má nějaké množství tříd. K čemu je to dobré? Často se na to používá na segmentaci třeba provozu. Takže já tady mám obrázek, já vám ukážu, jak to vypadá. Fajn. Takže tady je, to je takzvaný Cityscapes dataset, kde máte zase několik tříd a tady můžete vidět, že podle toho, jaká je to třída, tak to má přidanou barvičku. Takže třeba auto je tady modré. Když se na to takhle podíváme, tak zjistíme, že je to poměrně jednoduché, že v podstatě klasifikujeme každý pixel toho obrazu a nemusíme tam dělat nic složitějšího. Jsou tady ale taky nevýhody. My třeba tady nejsme schopni spočítat, kolik je tady lidí na tom obrázku, protože my nemáme informaci, že tady toto, já si to dám možná trochu hruběji, ať maluju, že tady toto je jeden člověk a toto je druhý člověk a toto další. Protože my je nemáme spojené. My, i kdybychom nad tím dělali nějakou další analýzu blobů, takže bychom si to mohli detekovat, ty jednotlivé segmenty, tak některé se nám budou prolínat a některé ne. Takže je to docela dost těžké určit a toto řeší až další úloha, a to je detekce. Pokud se ještě chvíli zastavím u té segmentace a my se nad tím zamyslíme, že to je teda proces, který bere obraz, jinak může to být klidně i video, a tady má zase obraz, tak nemusíme dělat jenom takovéto rozlišení tříd. Ale skutečně tady můžeme mít obraz, který i něco znamená. Takže tady vlastně nebudeme mít třeba ty třídy, ale můžeme brát čistě obraz, že bude mít zase svoji hodnotu RGB, což je od červená, modrá, zelená, klasicky se používá v počítačové grafice. A můžeme dělat takzvaný style transfer. Takže zase vám ukážu obrázek, jak to může vypadat. Tak, teď jsem tady dal něco, co nechci. Fajn, takže obrázek máme tady. A tady mám obrázek style transferu. Takže vy tomu dáte na vstupu obrázek, zvolíte si styl, jaký chcete, což je tady toto prostřední, a podle toho se vám upraví ten vstupní obraz, aby vlastně měl ten styl. Je to takové docela umělecké, takže můžete to použít například, abyste si upravili vaši fotku třeba do nějakého komiksového vzhledu a může to být cool. Ale může to být taky docela užitečné. My to třeba používáme na to, že zde na vstupu můžou být fotky třeba vygenerované z počítačové hry a ten váš styl může být, že to chcete udělat jako reálnou fotku. Takže byste to třeba tady do toho stylu Cityscape generovali, aby to vypadalo jako reálně. A tak jste schopni si dělat umělé datasety. Tedy to bylo použití segmentace a to, co jsem i před chvílí zmínil, je detekce. Už je poměrně složitější na výrobu té umělé neuronové sítě. Tak. A v principu znamená, že máte zase na vstupu obrázek, fajn,
A na výstupu máte nějaký vektor, který obsahuje třeba další vektory, nějaké další položky. A tady v detekci často používáme pojem takzvaného bounding boxu, takže nějakého boxu. Pokud vy máte třeba člověka, pán, který bude vypadat třeba nějak takhle, malovat jsem bohužel nikdy úplně moc neuměl, tak bounding box by pro něho vypadal takto. Když máte takovýto boxík, tak vidíte, že vám vlastně na to, abyste zadefinovali jeho polohu, stačí definovat levý horní roh společně se šířkou a výškou. Takže v tom vašem výstupním vektoru potom máte několik záznamů, kde každý ten záznam je vlastně jeden bounding box nalezený v tom obrazu. A každý ten bounding box má teda záznamy, kde většinou se na to používá třeba x, y souřadnice společně se šířkou, width a výškou height. A taky můžeme mít danou třídu, takže ještě říct, že to je prostě člověk, označím to C jako class. A takhle můžeme detekovat auta a tak dále. Výhoda proti té segmentaci, pokud to použijeme tady na takovýhle obrázek z dopravy, je, že už budeme mít konkrétní boxíky a objekty a jsme schopni teda spočítat třeba, kolik tam je aut. Takže můžeme udělat monitorování provozu. Třeba kolik aut nám projede někde za hodinu. To je taková poměrně jednoduchá detekce a potom s postupem času, tady ta detekce začínala třeba někdy v roce 2012, 13, 14, velký rozmach v roce 2015, tak s postupem času se to potom dále rozšířovalo, aby to bylo složitější. Takže už nemáme jenom takovýhle dvourozměrný bounding box, ale může ten bounding box být třeba třírozměrný, takže vám to ještě řekne, jak je ten objekt hluboký. Což zase v případě auta, pokud byste chtěli mít autonomní řízení, tak potřebujete skutečně i vědět, kde to auto končí. Můžeme to potom rozšířovat o další informace. Takže co by pro nás mohlo být zajímavé třeba tady, je vědět i vzdálenost toho objektu. Označím to Dčko jako distance. Takže aby jsme věděli, že toto auto je od nás vzdáleno třeba 30 metrů, že tady toto auto je vzdáleno od nás 50 metrů a tak dál. Tak teď někdo z vás možná začíná uvažovat, že takováto detekce je sice fajn, že si můžeme počítat jednotlivé instance těch objektů, ale že v případě té segmentace jsme to měli přece jenom o něco přesnější a že ta přesnost se nám prostě někdy může hodit. A tak je potom další podoblast detekce a to je instance segmentation. Což znamená, že vy označíte bounding box, ať už dvourozměrný nebo trojrozměrný, ale máte informace o všech těch pixlech toho objektu, které jej tvoří. Máte jeho přesnou masku. Takže vy jste schopni říct, ale tady je prostě člověk, označíte ho takhle bounding boxem a ještě přesně víte, kde jsou jeho hranice. My se teď aktuálně zabýváme softwarem pro chytrá světla a ty chytrá světla právě tak, jako to znáte v autě, abyste neosilňovali projíždějící auto, tak klasicky vám to třeba stlumí v té oblasti, kde to auto naproti vám je, nebo chodec. Pokud ale to světlo je dostatečně dobré a má celá velké množství těch svítivých segmentů uvnitř, které můžete směřovat, tak vy potom nejenom, že stlumíte nějakou oblast, ale pokud realizujete tu instant segmentation, tak jste schopni udělat úplně přesně obrys toho chodce. Nebo dokonce můžete jít ještě dál. Vy toho chodce můžete, díky tomu, že ho takto máte, si můžete udělat další segmentaci a vědět, kde je hlava od toho chodce a kde je tělo. Takže třeba hlavu neosilníte, tam vypnete ty světla a v případě těla budete svítit o to více, abyste to jako řidič viděli. Takže takhle jde zkombinovat ty dvě úlohy detekce a segmentace do jedné, aby to bylo ještě o něco zajímavější. Tak. Jinak ta segmentace je jeden ze způsobů, jak to zadat. A to, co i docela frčí, je, že třeba máte polygon. Takže máte nějaké bodíky toho polygonu. Tady už to asi úplně nejde vidět, takže já to hodím tady. Pokud byste měli toho člověka, tak vám stačí teda několik bodíků takovéhohle polygonu, kde znáte asi takovou tu dětskou skládačku nebo spojovačku, že máte prostě několik písmenek a ty vzájemně máte skládat.
tak stejně tady, když máte takové souřadnice uložené v tom výstupním vektoru, tak jste si je schopni potom pospojovat a mít prostě siluetu toho člověka takhle přes obrys. Docela výzva je potom udělat tu detekci, aby běžela třeba v reálném čase. A nedej bože ještě potom na mobilním zařízení něco, co můžete umístit do toho auta a něco tam sledovat. To, co aktuálně v době koronaviru i docela frčí, je detekce lidí na videu. Viděl jsem na to čínskou aplikaci, kde jste teda detekovali, bylo prostě nějaká ulice, vy jste na to měli namířenou kameru a tady po té ulici chodili lidi klasicky. A vy jste je teda viděli a zpracovávali jste to video v reálném čase tedy. Tak lidi. Když jste měli detekci, tak jste věděli, hele, tady prostě je tolik lidí, měli jste si to spočítat a potom jste měli navíc detekci tváře, jo, takže přesně jste měli tu hlavu. Samozřejmě v případě Číny asi můžete dělat i rozpoznání toho obličeje, jaké konkrétnímu jedinci a hledání v databázi a tak dále. V Česku to naštěstí zatím úplně není. A když máte tu tvář, tak jste nad tím mohli udělat klasifikaci, jestli mají respirátor, anebo jestli ho nemají. Jo, a takhle prostě i dělat analýzu pohybu davu a monitorování rizika šíření koronaviru. Takže to jsou takové hlavní tři podle mě oblasti, kde můžete umělou inteligenci najít, právě ty hluboké umělé neuronové sítě, často teda konvolučního typu, s tím, jak jsem zmiňoval minule, attention je docela trendy teďka, už se těším, až vám to budu vysvětlovat. A jedná se teda o klasifikaci, segmentaci a detekci. My samozřejmě v případě zpracování obrazu můžeme najít ještě hodně, hodně, hodně dalších zajímavých aplikací. Tak já si tady udělám další kolonku, kterou nazvu jako special. A tam může být třeba, ta rozšířená detekce může být, nebo můžete mít i generativní modely, které teda vám vezmou nějaký náhodný šum, nebo nějaký obrázek a vytvoří vám z toho obrázek, který je naprosto pěkný. Toto má taky použití v deepfake. Takže vy tady na vstupu dáte vaši tvář třeba, nebo video, nebo cokoliv a na výstupu budete mít ten stejný výraz namapovaný na jinou tvář a třeba na klasický příklad je prezidenta. Celá morální dilema je deepfake použití pornu. Skutečně něco takového je a teď se řeší o tom, jestli je to teda až moc nemorální a tudíž se to má zakazovat. Tedy, že vezmete nějaké explicitní video a namapujete na to tvář nějaké známé celebrity. Jo, asi to teda za mě, pokud bych měl říct svůj názor, tak to problém je takto. Je to asi stejné, jako kdyby byste namapovali nějaké vaše vyjadřování právě na tu tvář prezidenta a vydávali to za pravdu. Nicméně, i když to označíte, že to je skutečně deepfake video, potom teda nakládáte z tváří té celebrity a asi to pořád není úplně ono. Ale jsou to teda generativní modely a pokud se teda v těchto videích máme bavit o trendech, tak je tady i aktuálně všude můžete najít na Twitteru DALL-E. Tak já jsem to tady napsal docela špatně, je to DALL-E. Je to takové složení od Salvatora Dalího a Volí. A ukážu vám obrázek, jak to vypadá. A tam na vstupu máte text. Takže vy tomu dáte text a ono vám to vygeneruje obrázek. A jeden z takových nejvíce trendy obrázků je právě tento. Kdy vy té síti řeknete, hele, vygeneruj mi křeslo ve tvaru avokáda. Jo, a ono vám to vygeneruje takovéto docela pěkné obrázky, které vlastně v tom datasetu, na kterém se to učilo, ani nebyly, takže ta síť musí umět kombinovat různé koncepty mezi sebou a vytvořit vám něco takovéhoto. Takže to můžeme označit, že to je to speciální a tak to je další speciální použití. Zase se vrátíme tady k tomu videu, na videu obrázku, protože skutečně pro to autonomní řízení, ano, všichni víme, už nám tady jezdí Tesla, pro zajímavost a uvnitř má několik desítek umělých neuronových sítí, které jsou spolu propojené a je nad tím systém, který z nich vyhodnocuje informace a nějakým způsobem to auto řídí. Je to propojené s mnoha senzorů. Fajn. Tak další věc může být takzvané trackování.
Tady máme jeden obrázek, ale pokud by nás zajímalo teda, měli bychom video a chtěli bychom určit třeba, jak rychle to auto jede, tak bychom potřebovali informaci v čase. Takže na vstupu budeme mít video, často je to právě reprezentováno jednotlivými obrázky, jo, nazývá se to framey, a vy máte prostě to auto tady, potom se vám v tom dalším obrázku posune na nějakou další pozici a vy chcete mít teda tu jeho trajektorii, že to takhle jde v čase. Takže to je právě trackování. Může se to dělat buď to detekcí separátně v každém tom frameu zvlášť, což teda není úplně moc výhodné, anebo že na začátku si to jenom nainicializujete na instanci toho daného objektu a potom už ho nehledáte v každém frameu, ale jenom na základě nějakých menších offsetů v prostoru hledáte, kde by to tak mohlo být, ale už neprobíhá ta detekce, ale poměrně zjednodušený algoritmus. Toto se kdysi řešilo i klasickými metodami, ale s rozvojem deep learningu i tady byly pěkné aplikace na to. Já jsem byl v jedné soutěži a tam právě toto bylo taky cílem, takže vám ukážu třeba obrázek, abyste věděli, jak to teda vypadá, jak je aktuální state of the art. Já ten obrázek trochu zvětším. Jo, a bylo to vlastně v Tokiu, že jste měli detekovat právě lidi a měli jste detekovat osobní auta, ne kamiony. A ty jste dále měli trackovat. Takže vlastně to, co tady vidíte, ty čísla, tak jsou nějaké unikátní IDčko. A takhle po městě v Tokiu vám mělo auto a ten váš algoritmus to vyhodnocoval. Musel to vyhodnocovat v nějakém čase, tam v té soutěži, myslím, byl jeden frame za vteřinu, byť to je poměrně jednoduché splnit, takže vy jste to schopni dělat i v reálném čase. A když se na to podíváte, tak minule jsem vám říkal o tom, že máme slabou umělou inteligenci, ale ta dokáže překonat i člověka často. A tady ty detekce, pokud byste si měli vzít, že vy jako člověk máte nějaký omezený časový rozpočet, třeba právě ten jeden frame za vteřinu, tak si představte, že byste takovýto obrázek viděli třeba jenom na vteřinu a měli potom někde překreslit ty detekce, označit všechny lidi. A často je to problém docela velký. Někdy ti lidi jdou vidět mnohem hůře, nebo třeba tady to auto osobní, a teď ještě v případě Japonska těžko říct, osobní, co už je dodávka, protože tam často jsou takové různé krabice. Jo, takže to je třeba jeden ze směrů, kde skutečně člověk už je překonán. A pokud se nebudeme bavit o té rychlosti, kterou skutečně nemůžeme konkurovat tady počítači, ale pokud se budeme bavit o té přesnosti samotné, potom na základě mé zkušenosti člověk je skutečně méně přesný, než jsme to schopni vygenerovat. A je to dáno tím, že vy takhle uděláte velký dataset, mající třeba 10 000, 100 000 nebo miliony obrázků, a vy do toho vnášíte nějakou chybu jako člověk. Ale pokud to takhle nějak zprůměrujete, tak to průměrné řešení je právě to dobré. Takže ta chyba je nějaký, anglicky se to řekne outlier, něco, co, to ani nevím, jak bych to řekl česky, ale něco, co vybočuje, něco, co není úplně správně. A právě když to hezky zprůměrujete, tak ty outliery se vám odstraní přirozeně. Takže to by byla teda další úloha, to je právě to trackování. Tak já myslím, když se dívám na mé poznámky, že jsem teda tak nějak pojal všechno, co jsem vám dneska chtěl říct ohledně toho zpracování obrazu. Tady v těch speciálních aplikacích toho najdete určitě hromadu. Tady máte různé kombinace. A za mě, pokud bych to ještě měl zhrnout, vidím tady skutečně tři nějaké velké směry, kde se to ubírá. Ta první je právě ta defektoskopie a to použití v průmyslu je skutečně velké. Takže, aby jsem to zopakoval, tak je to právě detekce vad a učení. Špatný výrobek, dobrý výrobek. Označuje se to taky často jako průmysl 4.0, kdy vnášíte takovouhle umělou inteligenci do průmyslu. Prodávají se takzvané inteligentní kamery, které zase na základě mé zkušenosti moc inteligentní teda nejsou a často pokud tam máte něco speciálního, tak nejsou to schopny rozlišit a musíte na to dělat vlastní software, který je teda naučený na míru. Pokud vás zajímá, máte třeba nějaký velký železný ingot skutečně na podstatě něco takového, tak ale zase nechcete říkat, jestli je celý dobrý nebo špatný, protože si představte, že byste teďka vyhodili x desítek tun vážící ocelový ingot a měli na tom velkou ztrátu. Takže zde přichází na řadu ta semantická segmentace
a vy třeba označíte, hele, tady je nějaká popraskaná část, protože se to tam třeba příliš rychle schladilo, takže znáte přesně, kde je ta část a jste schopni ten ocelový ingot třeba odřezat. Samozřejmě, pokud byste označili, že špatně, tak může přijít člověk a ten člověk to má manuálně takhle zkontrolovat, ale takhle to můžete mít automatizovaně. A viděl jsem skutečně jednu soutěž, bylo to tuším na švédskou ocel, kde jste to měli takhle přesně segmentovat. A bylo, ta soutěž byla něco, prize money tam bylo zhruba 2 miliony korun, jestli si pamatuju dobře, takže skutečně zájem tady o tu oblast je. Takže to je první taková velká, říkal jsem, že vidím tři, takže první je defektoskopie. Druhá je samořídící auta, takže právě v případě těch samořídících aut potřebujete vědět, kde se co nachází, abyste teda se tomu mohli vyhnout, musíte pořád se dívat, kde ten provoz bude směřovat. Zase ta úloha vypadá docela složitě, ale myslím si, že už je v případě Tesly docela dobře řešená. To právě tím, že těch neuronových sítí tam jsou desítky, mají tam kombinaci lidarů, optických senzorů, akustických senzorů, mají to takhle zkombinováno a hlavně ten systém se pořád dál a dál doučuje. Na nějaké další video si připravím i srovnání hardwareu. Zjistíme, že takový docela velký producent je Nvidia, ale tady i Tesla má třeba na to vlastní hardware, pokud teda vím. No a třetí směr, který bychom se měli podívat, tak můžeme označit právě nějaký takový tenhle ten speciální a jsou to určité kombinace. A to pořád teda si získává větší pozornost, nevím teda jak právě tím použitím, ale tím, co jsme teda schopni udělat. Jo, určitě to je fajn pro nějaké designery, ale k čemu to bude dobré v praxi, to asi se necháme překvapit a uvidíme do budoucna. Zatím se prostě jenom demonstruje ta technologie, protože je to úplně super. Takže děkuju za pozornost a v příštím videu se teda už podíváme na ten hardware. A budu se tuze těšit, až vám vysvětlím, jaké jsou teda základy těch umělých neuronových sítí a zkusíme si taky třeba naprogramovat nějakou síť. Takže čaute, zase umělé inteligence s Petrem.